Vážení diváci, v dnešním díle se podíváme na to, jak probíhá umělý výtěr kapra a jeho následný odchov. Se mnou už tady sedí pan inženýr Průcha. Pane Průcho, dobrý den. Dobrý den. Pan Průcha je bývalým hospodářem a v současné době je líhňařem na Líhních Předenicích a popíše vám, jak takový umělý výtěr probíhá a jaké jsou další následné kroky. Takže pane Průcho, čím byste začal? Ryby přivážíme vždycky tak první týden červnu, v květnu na sádky do Předenic, kde máme bazeny s teplou oteplenou vodou a držíme v té poslední fázi rybu na nějaké přijatelné teplotě, alespoň 17 stupňů, někdy třeba i 20 stupňů, aby to dozrání, ta stimulace jiker byla potom pro vlastní umělý výtěr co nejlepší. Týden se drží tady podle našich zkušeností na té teplé vodě, kdy ve dne v noci prostě se jim voda ohřejvá a v těch bazenech se on pochopitelně drží odděleně, zvlášť jikrnačky, zvlášť mlíčáci. No a pak se přistupuje k vlastnímu výtěru, kterému musí předcházet hypofizace. Hypofizace se provádí acetonovanou kapří hypofizou. Před výtěrem říká se, a ta metoda už je zaběhnutá, očekávaným výtěrem asi tak 24 hodin se dává takzvaná startovací dávka, což je desetina celkového množství, který má ta ryba obdržet. Ryby se musí vážit, podle váhy se dává množství 5 mg hypofyzy rozpuštěnou ve fyziologickém roztoku a injekčně se aplikuje ta startovací dávka desetina tohoto množství a po 12 hodinách potom se dává ta plná dávka, co má ta ryba dostat. Vlastní výtěr potom se provádí v anestézii. My používáme fenoxyetanol, to je roztok, který se přidává do vody, do toho se dají ryby připravené nebo očekávané. Když dojde k tomu dozrání, to znamená, jikrnačka pouští jikry, máme připravená umyvadla, tu rybu vždycky berou dva, jeden, který bude vytírat, druhý ji drží za ocasní ploutev, šetrně, vždycky s mokrým hadrem přikrytou a vymačkávají se jikry potom do umyvadel. Ty jikry se váží, vymačkaný, když se to takhle vymačká všechno, aby se zjistilo prvotně, jaká je úspěšnost výtěru, protože v kilu se počítá tak kolem 900 tisíc jiker, takže to je první přiblížení, kolik asi máme k dispozici jiker, ale je to variabilní. Podobně se potom, když se vytřou takhle všechny ryby, na to vymačkávají mlíčáci, že se stříkne mlíčí přímo do jiker. Někde dělají to, že vymačkávají do skumavek a potom vylejvají. Nám se posvědčilo rovnou na jikry vymačkat mlíčáka. Nic se neděje, protože teprve, až když se to zamíchá, udělá se homogenní směs jikry mlíčí a přidá se voda, tak se aktivují spermie, které vniknou potom do vajíčka, do jikry a od té doby začíná prostě oplození. Pozná se to, když se to míchá, že začne houstnout ta homogenní směs mlíčí jikry
začne jikra po přidání vody bobtnat, zvětší se až 6x oproti tomu, jak opustila tělo jikrnačky, a narůstá to v tom umyvadle a musí se to, protože je to ryba, která je v přírodě zavedená na to, že má jikry uchytit na rostlinách, tak nalepit, má velkou lepivost. Ta lepivost se musí nějakým způsobem eliminovat tak, aby, když se to dá na ty lahve, tak aby to se neslepilo v jeden kus, poněvadž tam musí kolem proudit voda těch jiker, aby se neudusili, nezadusili v době té inkubace. My provádíme odlepkání mlékem, že se přelévá buď kondenzovaný, ale lepší je ještě sušený mlíko, který se rozdělá ve vodě, rozmícháme hezky, přelejváme do toho a to odlepkání za neustálého míchání ručního tak probíhá tak 45 minut, lépe hodin. Po tomto odlepkání, když už to už je taková, hezky se to přelejvá, vezmeme umyvadlo a nalejeme do vlastní láhve, zuské láhve. Vlastní inkubace na zuských láhvích probíhá při teplotě nejlépe tak 16 stupňů až 20 stupňů, což je takový dlouhodobější proces. Někdy v těch líhních používají takový rychlejší proces 20 až 22 stupňů. To je za 3 dny je potom vykulený ten průdek, to je velice rychlý. My radši používáme chladnější vodu, že ta jikra nebo ten půdek v té jikře se vyvíjí delší dobu. V závislosti, my to počítáme na ty denní stupně, v závislosti na denní stupně, který ta jikra vývojově nabere během té inkubace. Potom dochází k masovému kulení, což je vždycky pro líhňaře takovej úspěšný krok, když celá láhev prostě najednou dojde ke kulení. V praxi to vypadá tak, že ta rybí hmota doslova zhnědne, jak praskají ty šlupky těch jiker, a už z toho nahoru vystřelujou embryonky, které teda se dostávají k životu. Potom tohleto musíme stočit nebo odsát, přesát do umyvadel a přesáváme potom do velkých, velkokapacitních nádob. Jsou to líhňařské aparáty Dněpr, které ze spoda vodu krouží nebo střikují vodu, takže ten půdek neleží na dně a neustále je nadnášen tím proudem té vody. Takže jsou tam nejmenší ztráty. Zkoušely se všelijaké možné metody do kruhovek, uhelonových košů dávat ten půdek, ale protože má těžký žloutkový váček, tak si potřebuje oddychnout, zalehne na nějakou dobu, obvykle v noci, na dno a tam prostě potom se udusí. Takže to byly velké ztráty. Tady tohle to se nám usvědčilo v těch Dněprech, že ty ztráty jsou úplně minimální. Zase podle teploty, tak během 3 dnů, 4 dnů ta rybička už vyplavává nahoru, musí si naplnit plynový měchýřek, pak se z ní vlastně stává ryba. Po těch 3-4 dnech jsou ty ryby už připravené k expedici těm odběratelům, co si ji
co si je objednali. Dáváme to do igelitových pytlů, to je běžná už dneska věc expedice veškerého rybího pupku, prakticky u nás se děje v těch igelitových pytlech v kyslíkové atmosféře, takže takhle vybavená ryba vydrží dlouho, transport, a pak se musí vysadit teda do předem připraveného rybníku, takže už voláme vždycky dopředu, kdy asi bude expedice, aby si mohli odběratelé naplnit rybník, i když v poslední době je to vždycky problém, protože vody je málo, takže už musí vodu nahánět. Jde o to, aby se tam v tom rybníce nevytvořil hrubý plankton, který potom napadá ten půdek bezbraný ještě vlastně, a to je potom zase zvyšuje ztráty a to přežití jednotlivých jedinců do nějakého úspěšného prostě odlovu. Plůdek se vysadí do rybníka předem připraveného, nesmí tam být pochopitelně žádná dravá ryba. I třeba větší ryba by ten plůdek mohla brát jako plankton, protože je tak drobný, takže to taky dobře není. A má vlastně k tomu, aby narostla do té požadované velikosti jarní několik měsíců, pak už musí se zakomorovat, zalehnout do nějakých těch míst, kde přezimuje, a na jaře potom se loví plůdek. O hmotnosti minimálně dobrý plůdek se považuje dvoudekovej, jak rybáři říkají, dvoukilovej plůdek, 100 kusů, že váží 2 kila. No, tak to už je dobrý plůdek pro start, pro další chov. Musí se to z toho rybníka přesadit, poněvadž rybník pro plůdkovej rybník je ve velkém množství nasazený, což by potom v další fázi ten rybník neunes, jak my říkáme, neutáhnul z hlediska potravní nabídky, takže musí se potom přesadit do plůdkovej výtažník na násadovou rybu, která teda je buď 1 rok nebo 2 roky v dalším rybníce, aby teda dosáhla kýžené hmotnosti, velikosti pro nasazení buď do rybářských revírů, anebo i pro další nějaké použití pro tržní ryby. Nasadí se určité množství podle zkušenosti hospodáře do rybníku plůdkového výtažníku. Ten už musí vědět, jak rybník je takzvaně úrodný, kolik tam může dát na hektar, kolik tam může dát násadku plůdku kapra. Tam se to musí intenzivně přikrmovat. Zpočátku, když se tvoří plankton, tak samozřejmě ta rybička si bere z vody, co potřebuje. A musí se teda podle toho potom přikrmovat, poněvadž kapr potřebuje část přirozené potravy a může se jenom potom nějakým způsobem přikrmit. Nelze vychovat kapra, jak říkají výzkumníci, obdobně jako u pstruha, vychovat na umělém krmivu. Druhým rokem, teda když vezmeme od plůdku nasazeného embryonek nasazených do rybníku na jaře slovených, to je první rok cyklu, druhým rokem takhle nasazený na jaře se bere jako velice dobrý ta násadka 25 až 40 deka těžká.
No, ta se buď potom nechá v tom rybníce, nebo když je k dispozici další rybník ještě, tak se přesadí do dalšího rybníka, a protože je třeba vědět, jaký ztráty tam byly. Spousta predátorů dneska decimuje ty obsádky, abych tam nedržel dva roky něco, o čem nejsem přesvědčený, že tam skutečně je, co do počtu a hmotnosti ryb. Dělají se různý odlovy zkušební vracíma sítěma, no, tak to už něco napoví. A tam potom se to přesadí do dalšího rybníku, takže třetím rokem se může udělat ta násadová ryba, která má přes kilo hmotnost těch jedinců, zase za nějaký podpory toho krmení, potom přikrmování, musíme říkat přikrmování, ryba se přikrmuje, aby tedy se dosáhlo potřebné hmotnosti pro vysazení do rybníku. Takže pane Krucho, já vám moc děkuji za vyčerpávající výklad, který si myslím, že byl velice poučný a hlavně našim divákům přiblížil to, že ten kapr se prostě neudělá ze dne na den. A do budoucna bych vám chtěl popřát mnoho dalších úspěchů při umělých výtěrech, nejenom kapra. A mějte se moc hezky, nashledanou. Nashledanou.